Kaví balonek bylo těžké zpracovat. Hrají hosté Bauer a kapitán Klápa. Klápa krásně našel. Tuším, že Lebedu, jestli se nepletu, a Karlovy Vary chyba na straně hostů. Teď také chybovali domácí Karlovy Vary, ale nenašel nikoho ze svých spoluhráčů. Karlovy Vary tak mohou do protiútoku. Lebeda! Chorov teď drží otěže zápasu a tohle byl parádní gól. Ondrušek nach. Tak, ale to byla chyba Sunečko a tohle to je gól s číslem 85 opět Jakub, která nakonec gólem nekončí. Hosté ale teď parádně udělali akci, ale Vávra vez zemíček. Ale pozor, veze ho skoro do branky. No, tak je to gól. Blokovali Karlovy Vary. A teď může Matyáš Velc v jasné šanci a parádním backendem. Back. Matěj Korbel. Korbel nachází smolku a Klápa. A tahle střela končí gólem.